Tak, dobrý den, dnešní video bude zase takový trošičku zvláštní, bude to losos pečený s bylinkama v listovém těstě a s kaparovou omáčkou a ještě si k tomu uděláme takové brambory, které jsem se naučil od svých rumunských kolegů, takový zajímavý, takže jdeme na to. Mám tady lososa, kousek a ještě pokud samozřejmě někdo chce, ten si tu kůži může stáhnout, já ji tam nechám, ale když ji tam nechám, tak by to chtělo ještě trošku ty šupiny z toho sundat. Tak, takhle se to očistí. Tak to asi bude dobrý. Takhle to rozpůlím na 2 porce, zapnu si sporák. No a já tyhle ty věci prostě nejradši dělám na másle, protože ono se to tolik jaksi nepřichytává. Samozřejmě lososa přiměřeně osolím, nebudu to přehánět, ale přece jenom. No a teď počkáme, až se to rozpustí. Máme rozpálený, takhle tam toho lososa dám, ale opravdu prosím vás jenom to opeču, nebudu se to snažit propejkat, protože pak to ještě budu pít v tom listovém těstě, tak aby to nebylo suchý. Takže to takhle otočím. No a teď už to vypnu a nechám to tady a budu si připravovat další věci. Mám tady rozmarín, bazálku, oregano a tymián. Všechno, co jsme našli ještě teďka v zimě na zahradě. Takže to všechno takhle nasekám trošku dohromady. Teď to mám takhle dohromady nasekaný. Dám si to do hrníčku. A opravdu jenom malinko olivového oleje, tak aby to jenom drželo pohromadě. Tak, to stačí. Zamíchám. No a půjdeme si připravit těsto. Mám tady kupované listové těsto, takhle si to vybalím. Trošku to podsypu moukou. No takhle to jenom válečkem lehonce upravím. No a teď si tam dám, kde to mám tady? Si tam takhle dám toho jednoho lososa, pak si tam dám ještě druhýho lososa. Takhle to, do toho přidám ten výtek z té ryby. No a celý to takhle těma bylinkama hezky pomažu a tím to ochutím. Mám tomu takový zvláštní nádech. Takže takhle si to rozpůlím z jedné strany, z druhé strany. To trošku zarovnám. Tak, teď to přendám na plech. Takže takhle si to přendám na plech. No a mám tady vajíčka, rošlehaný, teda vajíčka, jedno vajíčko. No a takhle se to tím potře hezky, tak jako když se peče listový těsto. Takhle je to hotové, pokud se vám to podaří, tak aby vám to nesteklo na plech, je to lepší. No a teď si vezmu nůž a takhle do toho těsta udělám
takový dírky, až se to bude pít, aby nám ta pára to nezvedla a ten tvar se nezničil. No a nastavím si asi na 210 stupňů, no 200 stupňů a tam to upeču. No a teď si uděláme rychle ty brambory. Takhle se to nakrájí. Takové měsíčky. Tam tak očistím, nebudem s tím držovat do filmu. Tak jsem je ještě mimo záběr takhle dočistil. Snad jsem tam nic nenechal. Posolím. Popepřím. Přidám trošku olivového oleje. Přidám trošku papriky. No, tam si ještě přidám česnek. Ještě kousek. No, aby bylo jasný, že je to z jihu, tak tady mám trošku bílého vína. Tak. No a zamíchám to rukama, protože co se bude ještě péct nebo tepelně zpracovávat, to můžete zamíchat rukama. Do toho, co už se nebude tepelně zpracovávat, by se šahat nemělo. Tak a teď to dám všechno do trouby. Aby jsme to neměli tak jednoduchý, tak si ještě uděláme k tomu kaparovou omáčku. Mám tady zakysanou smetanu. Přidám do ní ještě citronovou šťávu. No a teď tady mám kapary, který si takhle lehce přesekám. No a to bude celý. Tak, takhle tam ty kapary dám. To je velice jednoduchý. Vidíte, že jsem to zatím nesolil, protože oni ty kapary bývají slané. Slané? Nevím. Slaný. Takže to takhle zamíchám a teprve potom to ochutnám. No, trošku to osolím. A ještě tam přidám trošku srdce takhle. No a to bude celý a pak si to dáme k tomu lososovi s těmi brambory. No, můžeme nadávat, takže takhle si tadyhle dáme trošku brambor, kdo ho bude chtít, tak ten si přidá. Tady máme toho lososa, krásně zapečenýho. Ale zase to musím trošičku otřít, takhle, aby to bylo hezký. Tady už jsem si připravil jeden citron, kdo by se dal vymačkat pěkně. No a tady máme tu kaparovou omáčku, kterou bychom mohli dát semle. No, losos s bylinkami v listovém těstě pečený, ať vám chutná.